Takže ahoj lidi, my jsme si pro vás dneska připravili další zbraň z naší sbírky a to je Nerf CS18. Rapid Strike. Tato zbraň je hodně dobrá, protože má daleký dostřel a je elektrická. Špatný je, že se skoro nikde nedá sehnat. Našel jsem ho jen na 2 internetových obchodech, asi z 20, a to je celkem málo na to, že je to tak dobrá zbraň. Podle mě, já bych řekl, že to je jedna z nejlepších zbraní Nerf Elite. Takže něco o ní. Tady, semka, se dávají baterky, jsou to 4 C-čkové baterky, což mi přijde celkem hodně. Na to, že to je normální zbraň elektrická, tak 4 C-čkové baterky, to je fakt hodně. Sem se takhle dává zásobník. Zapíná se to tady, jak u Strifeu. Má to jednu vymoženost, a to je ta, že má takovou pažbu, která se dá vlastně nastavit podle naší výšky, a to je hodně dobrý. Zbraň mě stála 1300, někde stojí 1500 a někde 1000, ale 1300 si myslím, že je dobrá cena. Našel jsem ji na mraky hraček a ještě na Alze, ale na Alze je za 1500, takže tam je to horší. Tak a teď se budeme podívat na střelbu. Dobrý? Dobrý?